Sledováním kvality potravin se zabývá stále víc lidí, kterým není lhostejné, z jakých surovin jsou potraviny, které konzumujeme, vyrobeny. Stejný trend zaznamenávají odborníci a chovatelská veřejnost i u výživy domácích zvířat, především psů. Přesvědčila se o tom i Monika Kašparová z Mladoboleslavska. Mám dvouletou fenku bílého šiceckého ovčáka, jmenuje se Manon. Ze začátku jsme ji krmili různými druhy krmiva, pak jsme si všimli, že je málo vitální, moc se nehrála. Já jsem se s ní zašla k veterináři, ten nám dělal různý vyšetření, pak se zjistil, že teda po zdravotní stránce je v pořádku a ptal se nás, čím krmíme. Monika si po konzultaci s veterinářem začala více všímat složení psího krmiva a její zjištění bylo více než překvapivé. Obsah masové složky a živočišných proteinů byl u řady krmiv velmi nízký. Při nákupu různých krmiv jsem byla až nemile překvapená, co všechno do těch psích granulí dokážou ty výrobci dát. Na základě toho jsem se začala víc pídit a hledat a hlavně tu složku na to maso, na ty živočišné proteiny. Monika sledovala značení na pytlích s krmivem a porovnávala složení u jednotlivých značek. Po zhruba měsíčním průzkumu u ní zvítězilo krmivo Grand Vital. Jehož dodavatelem pro Evropu je společnost Almika. Ta sídlí v Dražicích u Benátek nad Jizerou. Mnoho chovatelů si při výběru psího krmiva dnes řídí především jeho cenou. Řada výrobců krmiv se dnes snaží tu cenu snížit tím, že používají zdroje proteinů z rostlinného původu, nikoliv masového. Tady používají hlavně pšenici a soju na místo masa. Každý chovatel by si měl položit základní otázku. Je můj pes masožravec nebo bíložravec? Živí se pes převážně obilím a nebo masem. Krmiva Grand Vital mají ve svých recepturách více než 40% masa, což je dvakrát více než u srovnatelných značek. A jak chovatel pozná, že krmivo má vysoký obsah masové složky? To je velice jednoduché. Stačí, když se chovatel podívá na obal na složení krmiva. Podle evropského nařízení je nutné, aby ve složení byly uvedeny složky podle podílu, ve kterém jsou obsaženy. To znamená, že to, čeho je v krmivu nejvíc, bude vždy uvedeno na prvních místech. U našeho krmiva Grand Vital je na prvních 3 místech vždy surovina masového původu. Já jsem přišla na krmivo Grand Vital, kde bylo po 3 týdnech už vidět okamžité je zlepšení. Jak vitality, tak vlastně i ta srst je krásná bělounká, hustá, měkká i na dotek, což je u těch bílých švýcaráků velice důležitý. Už při první krmní dávce jí to hrozně chutnalo. Misku honila po celém voliéře. A i teď, když jdem krmit a vidí, že jdem k té misce, tak běží k pytli, běží k misce, běží k pytli, běží k misce a když ji to neseme, tak skáče jak potrefená. Paní Monika se určitě rozhodla správně. Pes je členem rodiny a pokud nakupujete kvalitní potraviny pro rodinu, měli byste kupovat kvalitní krmivo i pro vašeho psa. Kvalitní strava dodá vašemu psovi nejenom energii a vitalitu, ale i vše potřebné, co ten pes potřebuje, aby s vámi zůstal co nejdéle. A kde je krmivo Grand Vital k dostání? Kompletní řadu krmiv Grand Vital nabízíme v naší prodejně Zooland v Mladé Boleslavi. Tu najdete vedle Mountfieldu v nákupním centru na Výpadovce na Jičín. Krmivo je samozřejmě možné objednat si i přes internet v našem e-shopu. Otevírací doba obchodu Zooland je každý den od 9 do 19 hodin.